Dámy a pánové, hezké dobré ráno, dobrý den. Moc vás tady vítám v konferenčním centru Národního pedagogického institutu České republiky v Praze. Jsme moc rádi, že jste dorazili a téma našeho odborného panelu je, co se změnilo v tématu začínající učitel od roku 2018 a reflektujeme výstupy odborných panelů SYPO. Asi z toho názvu je patrné, že se nacházíme u 10. odborného panelu, takového jubilejního bych ho nazval. Zároveň bych mu mohl dát přívlastek derniérový, to znamená, že je poslední v té sérii panelů. Shrnujeme vlastně dnešní den výstupy 9 odborných panelů, které do této doby probíhaly. A když jsme přemýšleli o tom obsahu, tak jsme si říkali, že místo takového společenského setkání bychom rádi dnes zapracovali a zrevidovali a zreflektovali všechny výstupy, které od té doby v několika stěžejních tématech proběhly, byly vytvořeny odbornými panelisty a vámi jako účastníky předchozích odborných panelů. Tak jsme se ji snažili vás také oslovit, tak nevím, kdo tu s námi již byl nebo nebyl, ale je to možné, že tu někdo byl víckrát, tak jsme za to moc rádi, že se tomu tématu věnujete. Ten cíl je tedy patrný, jasný a jestli dovolíte, protože se nacházíme u toho jubilejního, tak já bych rád připomenul některé důležité věci a dopředstavil některé osobnosti, které tu dobu celou těch více jak 4 let nás provázely. Měli jsme tým odborných panelistů a samozřejmě udržet tým odborných panelistů po dobu 4 let není úplně jednoduché. Na začátku nás bylo hodně a vy to ve svém programu vidíte, ale přesto bych rád vyzdvihl ty, kteří tu kárku těch všech panelů dotáhli až k tomu dnešnímu 10. jestli to takto můžu nazvat. A rád bych představil a poděkoval panu děkanu Janu Pickovi, děkanu Fakulty přírodovědecké, humanitní a pedagogické technické univerzity v Liberci. Jeho kárka cestovala až z Liberce dnešní den a dorazil včas, tak moc za to děkuju. Měl tu roli možná nejtěžší, nebo tu cestu nejtěžší. Dalším panelistou, kterého uvidíme na dálku, protože je ve stavu nemocných, je pan Pavel Neumeister, proděkan pro studijní záležitosti Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, tak ten tady bude takhle připojený a bude evokovat některá témata, o tom až za chvíli. A zároveň ještě další 4 nebo další 2 fyzicky přítomné kolegy ředitele. Jednoho představím, je to Jaroslav Střeštík, ředitel základní školy Šeberov, který je tu fyzicky s námi a dorazí, jenom se omlouvá za zpoždění, ředitel základní školy Kunratice Vít Beran. Takže to bude fyzické složení nás tady přítomných a tato skupina, tito zástupci všech odborných panelistů, kteří provázeli nás těmi 4 lety, tak oni vytvářeli a podíleli se na tom obsahu všech těch panelů a pracovali na výstupech. Prostě ta spolupráce byla velmi široká, tak já úvodem bych jim rád moc poděkoval, že vydrželi a že dokončili tu celou etapu, kterou dnes uzavíráme naším panelem. Kdo dále tu bude s námi, jako bych chtěl moc rád představit, je to Monika Brodská, která je manažerkou klíčové aktivity začínající učitel a bude začínat svým příspěvkem. A ona v pozadí nás provázela těmi 4 lety na všech těch panelech, protože ta spolupráce byla velmi úzká a náš panel vždycky to téma začínající učitel někde uchopil a pracoval s nimi. Nechtěl bych zapomenout ani na Evu Keclíkovou, která svými manažerskými křídly celou aktivitu a odborné panely zastřešovala, tak to je hodně důležitá osoba a postava. A možná teď úplně v úvodu si troufnu říct, a mrzí mě to, že nemohu představit Kateřinu Dovkovou ani Jana Mušutu, zástupce ministerstva školství, protože jsme hodně silně spoléhali na to, že ten dnešek bude právě výborný tím, že ti zástupci ministerstva budou moci reagovat na ty příspěvky a nějak je shrnout a říct, co je pro ně podstatné, s čím třeba chtějí dále pracovat, rozvíjet, nějak to zařadit do konceptů a tak dále. Ale bohužel tuhle rovinu se nedozvíme a musím upřímně říct, že mě to velmi, velmi mrzí. Ale tak to je. No a moje jméno je Daniel Janata a budu vás celým dnem provázet.